Čau, ty práve sleduješ The Max, sme to z Newsround, si dnes neopakuj po mne. Ja som nutil. Ale to prvé si spravil po mne. Čo? No malinko, kámo. No čo, čo nás dneska čaká? Pozeral si to? Dneska nás čekají krásný News from the Streets. Bude tam spousta emocí, hodně zážitků, prožitků, víceméně máme za sebou víkend. Takže jsme hodně vyšťavení, takže občas podle mě bude tam já jsem pohodě, já si vždycky tam je jedna slabší zpráva a pak je tam vždycky jakoby nějaká taková. Vždycky tam je, co hovoríš, ty je slabší a potom je tam ta, co hovorím já. Ta třešnička na dortu, no a jakoby, to je právě většinou ta moje, ale. Ty buzerát! Nintendo na svojom Instagrame teasuje nový track, na ktorom sa objaví Viktor Šín a celkom nečakane tam budú mať produkciu od Pilejta, čo je vlastne bývalý Radikalov producent. Je 7. ledna, pondělí. Máme za sebou víkend, je rok 2019 a Lil Pump nám nadělil další track, jmenuje se to Butterfly Doors a je to prostě s krásným barevným vizuálem, jsou tam chicks, je tam Lil Pump, Butterfly Doors, look like UFO, do piči, Space Coop a... Sliminková party v klube XL Trap Life prebehla bez žiadnej újmy na zdraví a takýchto pičovín, ale bolo to, čo? Jo, Forgenové trenky sa stratili a to na nikoho nesere okrem Forgena. Takže tu máme nejaké aftermovie, pozrite si, jak to tam vyzeralo. Trap Life, chceme ďalšie. A ten track, na který se všichni ptáte v komentářích pod Aftermovies Trap Life'u je Kante, chráním svůj tým jak N'Golo Kante! Kante. Chránim svoj tým jak N'Golo Kante. IDK a Denzel Curry dávajú von freestyle Once Upon a Time on Christmas. I wish these pussy niggas found a way to hop up off my dick. I flip my wrist and make her disappear. Now that's a fucking trick. I trick a nigga off the liquor to give me the money for a fucking... Jaké zmurali zpátky se zajímavým videem pro Genius a tentokrát nám vysvětlí, kdo získává práva umělců, kteří zemřeli. Pokud vás to zajímá, tak se na to podívejte a neumírejte. But the process wasn't always so smooth. In September 2018, a Peep and X collab called Falling Down dropped. Dvojliter Boys Rider Labello je tu s novým EP, volá sa to Autotune AF a je tam veľa zaujímavých punchlinov, vy nám môžete napísať dole do komentáru svoj obľúbený a Veny sa najviac páči, spať tady nebudeš, nedala si na nájem. Travis Scott má opäť nejaký ty problémky, tentokrát čelí žalobie z Rain Festivalu v Cali, kde zrušil svůj koncert a údajne prý festival prodělal nyní 200 000 dolarů. Ano, je to neuvěřitelná částka, tohle to všechno se stalo a je to špatný, no, nevím, Travis to zvládne, my mu držíme palečky. Wayne Rooney bol ešte nejak pred Vianocami zatknutý v uliciach Leesburgu, pretože tam najebaný kričal nejaké pičoviny po ľuďoch a takto. No, keby sa to zatýkali v Prahe, tak myslím si, že polka turistov by tu pozostávala, ty kokot. Vypadá to, že je leaknutý XXL Freshman List na rok 2019 a objeví sa tam Juice WRLD, Lil Baby, Lil Xan, Gunna, anebo taky Shaq Wes. Bitch, I'm done, Shaq Wes. Táto správa je tak trochu dobrá, tak trochu zlá, je tu ďalší vlog, to je super správa, ale bohužiaľ už je posledný. No každopádne, tentokrát je to z Hradce Králové a z Ústí nad Orlicí a rehab trip konečne končí, takže sa chalani môžu začať plnohodnotne najebávať. Dobre, že im to teraz vydržalo a nerozjebávali sa. Ja to nedokážem hovoriť vážne, bracho. Stal som včera veľmi peknú bikinu custom. Jeden kus. Z jedného. Dívej. Fuck them rider Young Syrup, aka Young Syrup. Já nevím, jak se to vyslovuje, takže mě když tak poučte v komentářích. Každopádně vydal nový track Defeat. Je to pod Fuck them. Na Fuck them už je nějakých 1 250 000 odběratelů, což je neuvěřitelný, stejně jako tam na ten track. Podívejte se na to, poslouchejte.
vydávejte taky, jestli chcete, jako mě to je jedno, já si teda to se klidně na to podívám, nebo tak. Už máme výsledky 76 zlatých globusov a najlepší animák je Spider-Verse, ja som ho furt nevidel. Potom najlepšia dráma je Bohemian Rhapsody a najlepší herec hlavnej roli je tiež vlastne z Bohemian Rhapsody Rami Malek. A ostatné nájdete v popisku, je tam link na iSnobiety, kde je všetko pekne takto. Že... Chance the Rapper se konečne po niekoľka týzech objevil v Sezamové ulici. Says, oh boy, oh boy, nom, nom, nom. And then you eat the cookie. Otec autotunového rapu Future je tu s novým trackom Crashed Up a že vraj sa na Apple Music chystá nejaký dokument o jeho živote. My sme na koncerte boli na Komplexkone, takže už to máme za sebou. Future nás už, vieš, to už keď proste vidíš na živo, už ťa to tak proste nezajímá. To je proste, si povieš, že to máš aj kontrafakt alebo Edin na hocikom, proste si už bol proste. Call them narcs, I ain't queen. Diamonds in the face, crushed up, you can see it. Diamonds in the face. Mladá krev ze Slovenska Luna posílá track s Dick Horzem, který mi takhle nějak potípal cigaretu v Ružomberku, kdy jsme se viděli, fakt mě to bolí ještě teďka. Každopádně vydali track v Dome. A vy to poslouchejte, kope to, šlape to, fakt. Rad zara dom, nechci odomňatý kokos, fakt dostať po písku. Ja dneska sa ožerem a zajtra idem na jízku. Last posiela na Visionary Boys z YouTube nový track Navrat Aquariuse a je to z jeho mixtapu Hranice možností, takže to počúvajte, streamujte a dajte mu veľký rešpekt. My ideme teraz na tour vlastne s Darwinom a Lastom a s True Schoolerom, takže sa tam vidíme. Když nesmí dělat peníze zábava, pojďme se bavit, nic jiného stejně nemá. Tak, Homra jsem odčaroval úplně někam pryč, už tady není s náma, no každopádně mi děkujeme, že jsi dokoukal tyhle ty News from the Streets až do konce, dávej like, sdílej to mezi kámoše, odebírej to, my se na tebe budeme těšit zase i příště, bude to mega hustý, kope to, šlape to, 18.1. dodaš do 36 Underground na Gleba, bude to v Praze, bude to megalit akce. A kdybys chtěl, tak teďka v pátek v Praze ještě bude akce Dušník, kde hraje Homer a v Liberci, v Bunkru, 11. ledna, tenhle ten pátek, vypukne tour Kruci Fiction, kde zahraje Red Z, Sodoma Gomora, Ronza, Forgen, Mladej, no prostě další lidi, bude to hustý, doneste nám tam kartičku do Mekáče, ať máme zase co papat, my se těšíme a dneska už odcházíme. Čus.